Zdravím, já jsem Super Kravatěk a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes uh, si představíme uh, trojkou lehkou francouzskou záležitost, která předchází legendární kachně, takže máme tady takovou polokachničku AMX 38. Francouzský to tedy light, uh, asi nemá moc smysl představovat si kde přesně tenhle ten stroj se nachází, snad jenom doplním, že a pak jdete tou klasickou cestou těch lehkých tanků zásobníkových a na konci se vám to rozvětuje u devátého týru na ty vlastně střední, střední dva tanky a jeden lehký. No a AMX 38, co vlastně tenhle stroj nabízí? Nabízí spoustu ganů, ale stejně alespoň ať jste trošičku konkurenceschopní, tak vezmete za vděk tomuhle 47mm kanonku, nějaké ty věci do topu, pětkové rádio, máte to na dost tancích, takže asi se vyplatí do něj investovat, jinak všechny ty investice do těch dalších modulů jsou celkem uh, směšné. A pokud chcete tenhle ten tank poctivě expit a přeexpit se až na AMX 40, tak určitě byste si do topu tenhle stroj měli dát no to by byl takový první pohled ale pojďme nejprve se podívat na dělo a trošičku to nekoresponduje s tím že je to lehký tank na druhou stranu on je to lehký tank jenom pouze tím svým zařazením protože ve všech vlastně dalších parametrech připomíná spíše tank těžký no a to dělo tedy 45mm základní munice, průbojnost, to je strašně málo. To je strašně málo. Ehm, jste na chvostu pomyslné tabulky mezi trojkovými lighty. No jo, jenže vy máte nízkou průbojnost se základní municí a vy máte ale dokonce i nízkou alfu. Také 55 na třetím týru už opravdu nikoho neohromí takže to je docela bída 79mm penetrace na goldu zase žádná extra hitparáda to není, ale i tak znamená to, že spíše budete muset s tímhle storem sypat gold, jinak se příliš uh, neuživíte, pokud tedy by vám šlo o nějaké násobky a podobně a přesnost 047 to si nemyslím, to si myslím, že tohle číslo je přehnané, uh, že to trefuje tam kam má čas zaměření zase viděl bych to o nějakou tu o nějakou dutu, desetinku sekundy ale méně. No a celkově poškození za minutu patříte spíše do toho subterénu mezi tolikovými lighty, takže dělo nic moc. No a když se podíváme ještě dále, tak rychlost rotace věže něco přes 28 sekund, 28 stupňů za sekundu, to je prostě bída. A pancíř, Pancíř máte ukrutný na tier 3, máte mezi lehkými tanky opravdu velmi dobrý pancíř, tam vlastně to PZ2 je, tuším, to má jediné pancíř větší a to ze strany, ze zadu, ze předu, jinak v podstatě mezi lighty AMX38 vládne, co se týče tohohle parametru. Na druhou stranu vy máte hodně pancíře, ale máte strašně málo HPček, 220. To je nějaké předposlední, poslední, před místo, Pomysleném žebříčku Lightů trojkových, takže to je sakra znát, sakra znát. No a co je také sakra znát, tak to je mobilita, která v podstatě žádná u tohoto stroje není. 25 km maximálka směrem vpřed, 10 km vzad. No, je to v podstatě situace obdobná jako u AMX 42. než se někam 30, tak jste rádi, že vůbec tam něco ještě pro vás zůstalo, anebo že se na vás nevyhrne horda nepřátel, protože vaši už to mezi tím celé projeli. Rychlost otáčení korby něco přes 40, 34 stupňů za sekundu, zase je to bída, mám pocit nejpomalejší mezi lighty z té, co se týče, co se týče otáčení. Takže ani v tomhle tom příliš AMX 38 nenabídne. No a dohled základní je 310 metrů, a hádejte co, no rozhodně nejste nejlepší mezi tier 3 lighty. Naopak, tahle ta hodnota vás předurčuje k nějakému tomu spotku té pomyslné, pomyslné tabulky. Takže je to těžké něco najít pozitivního na tomhle stroji a kromě toho pancíře v podstatě ten stroj nemá moc co nabídnout. Jinak spotřební doplňky, klasická svatá trojice, to znamená opravárenská sada, lékárnička a automatický hasičák. S tím, že co se týče počtu nábojů, máte jich 120, já jsem si to rozdělil 90 APček, 30 APCR, ale myslete na to, že dáváte za 55 a stojí vás to 1200 kreditů. Ouha, takhle se opravdu výdělek čekat nedá. No a nakonec ještě technické vybavení. Pokud to myslíte nějak vážně, tak já jsem si tady dal pohon dal jsem si tady ventilaci a dal jsem si tady optiku. No a dostávám se na nějakých 350 metrů dohled, ještě posádka by to samozřejmě vylepšila. Takže by to bylo ještě více, ale to jsou prostě v možnosti tohle stroje, no moc velké opravdu nejsou. Mapa Paříž, ta už si myslím, že nějakou dobu nebyla v mých replayích. No a podíváme se tady na takovou polokachničku AMX 38. Tenhle ten stroj určitě všichni dobře znáte. Uh, protože hodně lidí začínalo u té francouzské linie uh, tanků, takže si zkusilo tenhle ten stroj a hlavně samozřejmě AMX 40, -ka kachnička, proslavený to stroj. No, teď už se půjdeme věnovat bitvě, která je ve čtyřkovém matchmakingu, takže v podstatě skoro to nejhorší, co můžete potkat. Ale pro AMX38 to není to nejhorší z hlediska toho, že byste jste dostávali nějaký čout od nepřátel, ale spíše proto, že je nutný gold. Ne samozřejmě na každého, ale v podstatě jako ta penetrace se základní municí 45, to prostě proti těm čtyřkám už je hodně velká, hodně velká bída a vy si nemůžete dovolit neprobíjet, když už trefíte. Proč? Protože jste strašně pomalý většinou má každý alfu větší než vy, protože máte přesně takovou alfu, jakou jsem teď dal, jaký, jaký jsem dal roll, to znamená těch 55. Vyřídil jsem, vyřídil jsem tu M15 a tady už jako, tak trošku jako bokem hloupě najíždím, ale chtěl jsem to všechno rychle. Problém je u tohle stroje uh, nesnad ta alfa nebo ta penetrace samozřejmě se základní municí problém je, ale co je nejzásadnější, tak to je rychlost. Strašně je to pomalé, je to strašně pomalé a vy, když si chcete prostě nastřílet, tak musíte buď to doufat, že soupeř najede, soupeř najede tam, kam potřebujete, to znamená před vaše dělo. A nebo se musíte rozjet za soupeřem a doufat, že tam, kam se vydáte, tak tam se objeví. Mně se spou ve spoustě bitev s tímhle strojem s stávalo přesně přesný opak. Buď to jsem čekal u základny nebo u spawnu a nikdo nepřel, vyhráli jsme 15-1. A nebo naopak jsme to projeli 1-15 a všichni se na mě sebehli. Nebo jsem se vydal na nějakou část mapy a tam samozřejmě nikdo nejel. Všichni jeli druhou stranou. Tady 9 dvojka. Těžká v úvozovkách, ale i tak 4 to je. A podívejte se, jaké on se mnou má problémy. No, já bych měl také, kdybych nestřílel gold. Tak to prostě je ale on podceňuje tuhle tu polokachničku, no a to nemá dělat. Protože ten pancíř tady zkrátka je. A tak cinkáme, cinkáme a 9 2 bude za chvilku zničena, ovšem tady ne s mou pomocí. Bylo to přesně takové, ta bitva, jaká typicky byla bitva, no typicky až na ty výsledky, když jsem tu IMX 38 hrál. Jsou to trojky, čtyřky, nebo dvojky, trojky. Ty bitvy 3,5 minuty. Jo. Co to je? Protože za 3,5 minuty nemůžete s tankem, co jezdí 20, 25, 20, stihnout něco nastřílet. A to ještě tohleto byla docela malá mapa. Jinak na mapách jako Prochodovka, Malinovka a na hromadě dalších Redshire Všichni si neškrtnete. V rychlosti se podíváme na tabulku sta hrdina. Ale není to snadné. Řekl bych, že opravdu není to snadné získat tanky tu hrdinu s tím vlastním strojem. Ne, že by ten stroj na to neměl, ale vy na to potřebujete mít goldy. No a potřebujete mít na to i dostatek štěstí, jak už jsem o tom hovořil. Potřebujete prostě ty soupeře před sebou, vy nebudete nikoho flankovat, vy nebudete nikoho uh, prostě přepadávat někde, snipit z dálky. Ne, vy potřebujete nablízko, soupeř prostě proti vám do 100 metrů pak se můžete vrhnout, viděli jste, že i proti těm čtyřkám a já jsem prostě jel dopředu. Protože tenhle ten stroj, zkrátka, i když papírově je to lehký tank, tak je to vlastně uh, je to vlastně na, ten, na té uh, na tom třetím týru prostě regulární těžký tank. No, podíváme se ještě na další tabulku, vidíte, že na poškození největším objem damage 634, jako není to zase žádná ultra hit paráda, ale mě zkrátka nepotkávala taková ta bitva, kde bych uh, kdyby nám najížděli soupeři jeden po druhém a nás už bylo málo, takže mi to nikdo nevyžíral. Takhle přitom množství dalších tanků spojeneckých, které přežily, těžko se dalo, těžko se dalo nastřílet něco, něco víc. No a poslední tabulka, tady není nic zajímavého, snad 320 poškození zastavené pancířem. Dá se to i víc, takové ty tanky jako PZ1C. Máte rádi minimálně z toho důvodu, že prostě hodně cinkáte tyhle ty stroje, Druhá strana mince je, že zase moc netrefujete, to je, to je pravda. Trefování e, nějakých e, tanků za pohybu OU, respektive pohybujících se tanků, to nechcete. Tenhle ten stroj do určité míry může být zábavný, ale prostě ta rychlost, hmm, kdyby to dělo mělo penetraci dostatečnou, tak bych tomu možná odpustil rychlost. Když by to mělo trošku větší rychlost a Zachovaná ta penetrace, taky bych to přežil. Ale ta kombinace těch dvou negativních vlastností uh, pro mě jako znamená, že ta trojka uh, nezůstane v mé garáži a nezůstala, prodal jsem tenhle ten, uh, tenhle ten light a těžko se k němu budu někdy vracet. Těžko. Uh, dobrá, tak uh, to by bylo všechno. Víte, že to zase střídám. Jednou je replay s nějakým vysokým týrem, nebo vyšším týrem, pak zase s nějakým s nižším, aby jak si, si přišli na své úplně všichni. Sám si pamatuju, když jsem začínal třeba s vodkem, že mi právě takovéhle replay s těmi nižšími týry velmi chyběly. Dobrá, díky za pozornost, mějte se.